Pravidelnou dávku zajímavostí ze světa celebrit vám přinášíme právě teď u VIP zpráv. Dobrý večer. Některé české modelky v čele s vítězkou české Miss Jitkou Nováčkovou se spojily a módní přehlídkou modelů od Jany Berg podpořily ženy bojující proti rakovině prsu. Upozornili hlavně na fakt, že nejdůležitější je prevence. Česko už zná svou letošní královnu krásy. Na nejkrásnějšího muže si ale budeme muset ještě chvíli počkat. Už teď ale máte z čeho vybírat. Do finále soutěže Muž roku se probojovalo 12 krásných a urostlých mužů, 6 Čechů a 6 Slováků. Zpěvák Petr Kolář dnes zamířil za novorozenci do nemocnice v Mladé Boleslavi. V rámci benefičního koncertu Magická noc, který se vysílal u nás na Primě, předal na oddělení coby patron nový inkubátor. Ten hned dostal svého prvního malého obyvatele, čerstvě narozeného chlapečka. Anastasia, Pink a nebo Lady Gaga. Všem těmto zahraničním zpěvačkám vyrostla v Česku velká konkurence. Olga Lounová, která se inspirovala právě těmito světovými ikonami, včera na svém koncertu předvedla, že i český umělec dokáže udělat velkolepou show. Možné blokády na silnicích, nejedoucí autobusy, tramvaje i metro. Zítřejší stávka určitým způsobem postihne snad každého z nás. Někteří si berou volno z práce a jiní prostě jen čekají, co se bude na silnicích a v MHD dít. A to i celebrity. To VIP zprávy stávku zítra rozhodně nechystají, takže se na vás budu v 19:50 těšit. Tedy jestli se sem dostanu. Na viděnou.